Tomáši, odmítl jste někdy nějakou práci, protože jste se vám prostě vnitřně příčila? Já jsem žádnou takovou nabídku nikdy nedostal, aby, abych, abych dělal práci, která by se mi vnitřně příčila, takže na to nemohu odpovědět. Tak já to zkuším jinak. Proč jste odešel od Václava Klauže, Protože já jsem měla pocit z vašich vyjádření, že se vám to prostě vnitřně příčí pro něj pracovat. Že tam jsou tak velké neschody, že to nešlo. Rozumíte mi? To je jeden z důvodů, proč jsem odešel tehdy z pozice mluvčího prezidenta po asi půl roce působení na hradě. Další důvod je ten, že Václav Klaus měl prostě problém odlišit funkci prezidenta a svoji vlastní osobu. Já si myslím, že člověk, který jde pracovat na hrad, tak především pracuje pro ten úřad, který je zosobněn samozřejmě tou, tou osobností, ale měl by být rozdíl mezi tím člověkem a tím úřadem jako takovým. A celá řada politiků v České republice prostě nedělá ten rozdíl. Já jsem nešel dělat. Na, nahrát pro Václava Klauze. Já jsem tam prostě šel pracovat pro Českou republiku. Já vím, že to zní trochu pateticky a že u nás se tyhle ty patetické řeči nevedou, ale já jsem to tak opravdu cítil. A když jsem po několika měsících zjistil, že s ním nejen nesouzním názorově, ale že některé věci prostě ochoten dělat nejsem. Například? Um, já bych se možná v tuhle chvíli nechal pro sebe a napíšu je třeba někdy do paměti ale prostě byla to, byla to věc kterou jsem nebyl o, dál ochoten dělat jak on jak on vlastně Václav Klaus tehdy bral Vy jste odešel velmi záhy asi po čtyřech roku. měsících asi pěti měsících půl věd, tak asi půl roku to tak bral. jak to bral tenkrát Jo, tak já myslím, že jsme oba dospělí lidé a brali jsme to celkem dospělé. N jako ne nemůžu říct, že bychom na sebe uh, se dívali nějak zlé ale a, ne a nevidím mu a nevidím mu do hlavy, takže netuším prostě, jako, jak jak jaké z toho měl tehdy pocit. Po těchto zkušenostech, s Václavem... Ale, ale jenom, jenom chci říct jednu věc, že tohle opravdu považuji za svoji chybu. Um, radar nebyla chyba, naopak na Radar jsem velmi hrdý. To byla práce, která byla potřebná, i když nepopulární, a dělal bych ji znovu. Ale tohle. Byla chyba jít pracovat, nahrát pro někoho, o, o, o kom jsem si nezjistil dostatečné množství informací nesmíte zapomínat, že jsem žil deset let ve Spojených státech a v České republice jsem v té době byl zpátky relativně, relativně na čerstvo a o, o, o české politice jsem toho moc nevěděl. Um, to, to jsem si měl rozmyslet, ale na druhou stranu jako nemůžu říct, že bych, to, že bych toho litoval. Byla to prostě cená chyba. Viděl jsem politiku zevnitř, viděl jsem, jak to funguje zevnitř. Viděl jsem mimo jiné to, jak funguje práce nebo jak vypadá práce českého prezidenta zevnitř. A to mě přivedlo k názoru, že tato funkce je, že, že tato funkce je přeceněná a že, že ji vůbec nepotřebujeme.